Dobrý den, posledně jsme ukončili takzvaný červený minivolejbal a to nejpodstatnější, co si z toho z minula zapamatujeme, je, že klademe důraz na hru bez míče, že první odbití nesmí směřovat přes síť a výrazně jsme podporovali emocionální projev dětí po zisku bodu. Z minulých dílů už umíme odbít míč obou ručkem nad sebe a můžeme tak provozovat bez problémů červený minivolejbal, což je hra dvojice na zmenšeném hřišti 9x4,5 metru. Každé rozhře se musí oba spoluhráči zapojit do hry a každý může předat navíc i jedno odbití nad sebe. Osvědčená sestava, děvčata ze studia Sport a naši malí volejbalisti, i když oni to jsou vlastně fotbalisti, a Robert Záruba. A velký volejbalista je tady. Roberte, dneska mám pro tebe excelentní téma. Konečně. Ano, přesně tak, aha. Útočný úder a z příkladů ze světového smečování máme nadmíru. Možná se vzpomínete na rok 2006 a finále světového šampionátu v Japonsku. Brazílie porazila Polsku 3-0 i zásluhou Jibe, který se stal smečerskou legendou. Jeho všestrannost a především technika útočných úderů je naprosto bezchybná. Útok je ve volejbalu možná nejdůležitější a zároveň na učení také nejnáročnější. Proto je třeba rozložit výuku na několik menších dílů. Nejprve se budeme zabývat činností paží při útočném úderu. K nácviku nejlépe používáme tzv. Overball. Klíčovým prvkem techniky je pozice, kterou nazýváme lukostřelec, což je pohyb paže, který připomíná střelbu z luku. Důraz je zaměřen především na vedoucí dvojí pohyb lokte. Při němž táhne loket před loktí dopředu i dozadu za sebou. Tak našimi hosty jsou, jak už jsme si zvykli, Jakub Novotný, smečař a Petr Zapletal, nahrávač. Ale přestože mají každý úplně jinou herní funkci, tak oba musí perfektně zvládat práci úderové paže při útočném úderu. Jakub Novotný, to je v podstatě jeho živnost, útočný úder. Petr Zapletal musí sem tam zaútočit, ale hlavně musí taky podávat. A podávat třeba ve výskoku a proto musí mít výborně zvládnutou úderovou techniku. Sledujeme výborné natočení trupu u obou hráčů a výbornou práci úderové paže, zatažení lokte, tak jak jsme si to ukazovali předtím. Tak, já myslím, že to je docela dobrý. Dnes jsme se věnovali více technice a stejně tomu bude i příště. Přesto budeme věrně našemu heslu, že volejbal je především hra. Děti a reprezentanti předvádějí průpravnou hru, při níž přidáme hod jednoruč jako podání. Už povolíme i hru jednoruč vedle odbytí prsty. A vedle dvojici začínáme zařazovat hru trojic. Tím se dostáváme k takzvanému zelenému minivolejbalu. Dnes jsme začali nejsložitější volejbalovou problematiku a to je útočný úder. Z dnešního tréninku si zapamatujeme tři zásady. Za prvé poloha lukostřelce se zataženým loktem, za druhé loket stále vede paži při útočném úderu a táhne před loktí za sebou a levý bok u praváku je vepředu a u leváku naopak. Roberte, budu upřímný dneska. Ta technika lukostřele... Tady to ještě bylo, ale potom ten loket. Takže se mě naopak dneska líbil velmi tvůj synek a příště tě budu trápit ještě jednou. Máme to rozdělené, on bude nahrávač, on bude smečař a nahrávač. Tak. Dobře, takže příští naší jednotku se budeme věnovat druhé části útočného úderu a to jsou rozběhové kroky.